Jakoby podzim. Jsme tady, aby jsme vyjádřili vděk osobě, která dodávala naději a odvahu mnoha lidem i v naší zemi. Odvahu a naději v to, že proti komunismu lze bojovat a že se má bojovat. Proč by nám měl být vlastně blízký člověk, který je ze vzdáleného Chile? Z jednoduchého důvodu, protože komunismus je internacionální. Komunismus nezná hranice. Proto byl boj generála Pinocheta i naším bojem. S komunismem rozloučili sametem a ne stadionem v Santiago de Chile. A proto stojíme dnes na velmi symbolickém místě. Jestliže se hlásíme ke generálu Pinochetovi, hlásíme se i k jeho metodám. Prošli jsme kolem nádherného stadionu. A já se ptám, proč místo privatizačního puče STB na něm neskončili všichni, kdo by byl nevinen, případně málo vinen, šel by s hanbou domů, kdo by byl hodně vinen, čekal by ho trest. Proto dnes toto potrestání čeká na nás. Díky.